Takže v Podři to žije. Jenom jsem chtěla uvést základní údaje o tom, co děláme a proč. Jak jsem říkala, konkrétní věci pro vás ještě zajímavější doplní potom mi kolegové v následujících prezentacích. Sluší se vždycky uvést, o co jde, jaký ten projekt má rozměr a o co v něm vlastně šlo. Tady je snad důležité říct, že jsme začali v září roku 2018 a v podstatě letos zase v září nás čeká uzavření celého projektu. Můžete si tam přečíst, jak to bylo finančně náročné a jakým způsobem nás podpořila Evropská unie i vlastně Ministerstvo životního prostředí České republiky. Projektové partnery jsem už zmiňovala částečně, vlastně jsou jejich zástupci, jsou tu dneska s námi a budou mít vlastní prezentace, takže je poznáte a nahlédnete do jejich práce na tomto projektu. Já bych spíš vám chtěla ukázat jednu věc. Martino, prosím. O co v tom projektu šlo? Jsme v Poodří, v chráněné krajinné oblasti, v evropsky významné lokalitě. Jedním z živočichů, který je chráněný naší národní evropskou legislativou, je právě brouk páchník, Osmoderma barnabita. A nám v tom projektu šlo o to, abychom zlepšili jeho biotopy v Poodří. Totiž šlo o to, že v Poodří se páchník vyskytuje zejména ve vrbách. Druhý biotop jsou lípy, pak další vzrostlé stromy, duby, případně některé jiné druhy, ale to už jsou jako jednotlivé případy. A zároveň o tom bude mluvit Peťa Kočár určitě podrobněji. Páchník se v Poodří vyskytuje v několika oblastech, ale ty jsou navzájem docela vzdálené od sebe. A biologie páchníka tady asi bude více podána, tak jenom na vysvětlení řeknu, že jde nám o to, že brouk páchník není příliš pohyblivý a že daleko nedoletí, takže když to takhle vezmeme, pokud jsou z populace izolované, postupně vymírají, ta konektivita tam prostě schází. Takže proto ten cíl propojit oblasti výskytu brouka páchníka, proto jsme sázeli stromy, protože pro brouka páchníka jsou biototem stromy s dutinami. Zároveň jsem říkala, že hlavní biotopy páchníka jsou hlavně vrby, pak máme lípy a další stromy, původní druhy. Vrby jsme v Poodří sice našli v hojné míře i páchníka v nich, o tom ještě bude řeč, ale stav vrb. Vrby s dutinami byly kdysi v Poodří ořezávány, tenhle tradiční způsob postupně vymizel. Ty staré vrby přerůstají, rozlamují se pod tíhou svých větví a tím pádem vlastně mizí to nejcennější, co mají. To je ta zakrytá dutina, chráněná před klimatickými vlivy, která vyhovuje páchníkovi, případně dalším významným druhům. Takže proto management hlava cení vrb, bude o něm řeč. Lípy, další biotop. Pokud nejste z Moravskoslezského kraje, možná když jste přijížděli, tak jste si někde všimli, že tady je poměrně silná invaze jmelí. Můžu říct, že vizuálně naštěstí přijíždíte v době, kdy už začíná být docela silné olištění, takže to není tak dobře vidět. Ale ještě třeba měsíc nazad byste na těch stromech viděli, že i v zimě jsou zelené, protože to, tam jsou obrovské koule jmelí. Týká se to hlavně těch líp i jiných druhů, ale z pohledu biotopu pro páchníka hnědého jsou pro nás zásadní ty lípy. Duby. Dub to je takový klenot, jo, mezi stromy, nejen v Poodří, protože to je dlouhověká krásná dřevina, biologicky velice hodnotná. Pokud jde o duby, tak jsme se zaměřili v Poodří zejména na to, abychom zlepšili jejich okolí, aby tam živočichové, kteří vyhledávají duby jako své biotopy, měli lepší podmínky. V případě páchníka typicky jde o přístup světla, oslunění. Páchník se rád vyhřívá. Takže tam šlo spíš o uvolňování dubu z okolního porostu a o šetrné ořezy. Tam jsme v některých případech rádi vyšli vstříc třeba i požadavkům vlastníků pozemků. A možná to ještě dále zmíním, hráli jsme i na to, že je lépe to šetrně ořezat odborně, než aby vlastník pozemku v rámci nějakého snadnějšího udržování svého pole nebo louky to vzal takhle jako jedním šmahem a ten strom spíš poškodil, než mu pomohl. Tak.
Při tom všem samozřejmě jsme potřebovali pracovat nejenom s vlastníky pozemků, ale i s místními samosprávami, i s některými státními institucemi. O tom ještě bude dále řeč. No a aby v té krajině po Odří to mělo nějakou kontinuitu, pokračování, tak vlastně pro nás je strašně důležité, aby lidi, kteří tam žijí, nebo jsou to teď děti a budou žít dále, aby si tu krajinu vzali za své, aby znali její hodnoty a v podstatě ji také hájili, chránili, případně i jako dobrovolníci vzali do ruky lopatu, já nevím, hrábě, cokoliv a pomohli nám s údržbou těch stromů a s ochranou té krajiny obecně. Takže proto důležitým cílem toho projektu bylo taky dělat pro ně zajímavé akce. A nejenom takové zajímavé, aby se pobavili, ale tak zajímavé, aby se hlavně vzdělali a abychom je získali pro to, co v Podří děláme. Dál. Tak. Chtěla jsem vám ukázat tuto mapku, která tady vypadá takhle jako nehybně a trošku nepřehledně, ale spíš jsem chtěla upozornit na to, že ji najdete i na našich webových stránkách projektu a tam je interaktivní, to znamená, že to si přibližovat, zmenšovat. A jde o to, že tohle je nudlé Chákao po Odří a vy tam vidíte, kde všude jsme za těch 5 let něco udělali. Zoomem se dostanete na konkrétní lokality i na ortofotomapy, takže je to takový zajímavý přehled toho, co jsme udělali. Legendu zde vidíte, jsou tam zachycené vysazené stromy, ošetřené stromy a co je důležité, jsou tam i z biotopy páchníka potvrzené před zahájením projektu, to je to do roku 2014, a to, co biotopy páchníka, které byly potvrzené v průběhu trvání projektu. Takže doporučuji kouknout na tuto mapu, ta interaktivní na našem webu je samozřejmě lepší než tenhle ten print screen. Dál? Tak. Tady jenom k těm zmiňovaným výsadbám původních druhů dřevin, tak několik dokumentačních fotografií, na kterých jsem chtěla vlastně zdůraznit 3 věci. Účinek těch výsadeb v krajině, protože se snažíme vysazovat stromy tak, aby dělali nějaký přirozený předěl třeba v krajině. Tady to vidíte, že to je na předělu 2 parcel. Máme příklady, kdy i samotní zemědělci se s námi přímo domlouvali, že by chtěli ty pozemky takto oddělit. Nebo sázíme stromy podél malých vodotečí. Nebo sázíme remízky tam, kde buď původně byly, nebo kde je chceme mít, abychom podpořili biodiverzitu, nebo je propojili už se stávajícími nějakými porosty místních dřevin. Sázíme místní druhy dřevin. V Podří to tedy jsou hlavně duby, vrby a topoly černé, ale tadyhle vidíte vlastně pásku od hrušně, jednu konkrétní odrůdu. Ty hrušně jsou v Podří významné, řekla bych, minimálně ze 2 věcí. Jednak pěstování hrušní v Podří je tradice. Hospodáři na to slyší. Je to spojené samozřejmě s pálenicou, ale i s jinými regionálními recepty. A i s hrušní jako takovým významným, krásným stromem a dlouholetým. A tady už jsem při té dlouholetosti u toho druhého významu. Hrušeň je dlouholetý strom a poměrně brzo vytváří dutiny s velice dobrým trouchem pro našeho broucha páchníka. A opravdu už jsou nálezy, kdy se brouch páchník nalezl v hrušních. Možná Petr Kočárek může doplnit. Mimo Podří víme i o nálezech, možná v jiných ovocných stromech, ale v Podří ta hrušeň je jedním z vlajkových stromů. Kvůli tradice i kvůli té biologické hodnotě. A tady toto je detail, kdy vlastně, když si to vezmete, že my jsme vysázeli něco málo více než 2000 stromů, tak nás teď, nebo v podstatě už od druhého roku po výsadbě nás čekala co? Údržba těch sazenic. A to má právě dokumentovat ten snímek, že vlastně zejména tadyhle tým z ČSOP Studenka má za úkol objíždět lokality výsadeb, evidovat potřebu údržby následné, případně i evidovat výměnu uhynulých sazenic. A to v těch posledních letech projektu vlastně převažující druh práce, kdy my už máme vysazeno, z větší části i ošetřeno a zaměřujeme se na to, aby ty sazenice tam měly nějakou kontinuitu, aby vydržely 10, 20, 30 let, až z nich budou ty velké stromy, až budou mít dutiny, až se tam může nastěhovat brouk páchník a další druhý. Dál.
Tak, tady jenom ilustrační záběr k tomu cíli obnova biotopu, to znamená ošetřování už vzrostlých, dospělých stromů. Ten první obrázek vidíte takový klasický okraj porostu v poodří, kdy jsme uvolňovali duby a jiné potenciální stromy pro páchníka. Je tam vidět četrný ořez a odstraňování křovin některých méně významných druhů dřevin. A tady to je takhle to vypadá zejmelým v poodří. Tohle to je jedna koule sundaná arboristy z ošetřovaného stromu. Samozřejmě takových tady je více a v podstatě tady na Vánoce se procházíte a sbíráte, co spadlo při větru pod stromem. Takže to jenom pro ilustraci, jak to vypadá, možná kolegové ještě doplní jinými dál. Zmiňovala jsem to, že proto, abyste mohli pracovat pro krajinu dlouhodobě, tak potřebujete zejména podporu místních hospodářů, veřejnosti, samospráv a i některých státních institucí. My osobně máme nejraději, když se takhle sejdeme někde v terénu a společně pracujeme. Tohle to je v podstatě zarámované do fotek společné výsadby a pomoci veřejnosti při ořezech vrb. A kdo nám pomáhá? Nejčastěji teda jsou to dobrovolníci z řad veřejnosti, ale čím dál tím více ke konci projektu se nám ozývaly třeba samotné firmy. Team building je módní v současné době a tohle to je jedna věc, kdy si myslím, že obě strany z toho mají dobrý užitek. Takže tohle je třeba firma z Bohumína, která tamhle sází. No a ten ořez vrb, tam se sešli opravdu, jsme dělali Albrechtičky, tedy místní obec. Je to porost vrb podél rybníka jménem Kačák a tam se fakt sešli místní lidé z vesnice, zástupci rybářů, tam byly děcka ze školy, byla to moc pěkná akce. A nebyla to pro ně namáhavá práce, protože samotný ořez samozřejmě dělali arboristé, takže oni jenom pomáhali uklidit tu dřevní hmotu podél turistické cesty, aby tam nezůstávala na cestě, dokud nebude odvezena. Tak. No. A takový pelmel, vzdělávací a motivační aktivity, je to taková třešnička na dortu pro nás, ale jak říkám, základ toho projektu je pracovat v terénu pro tu krajinu. Pak tedy si dovolíme udělat třeba soutěž pro děcka nakreslete nám náš strom, nebo vycházku s místními spolky po jejich výsadbách. Rádi jsme vydávali některé publikace, doufám, že budou k užitku všem, ty si můžete ostatně prohlédnout tadyhle za mnou. A snažíme se dělat i vzdělávací akce firmou besed nebo workshopu, tak, aby to pro lidi byly zajímavé. Myslím, že hodně zajímavé byly naše přednášky o netopírech, zejména pro děcka možnost pohledit si netopírka po bříšku, protože tam byly živé exempláře. No a ta prostřední fotka, ta třeba s tím mám taky radost, protože to jsou studenti Ostravské univerzity, kteří v rámci vlastně svého studia nám pomáhají evidovat stromy a doufám, že to řeknu dobře, když tak Tereza mě opraví a vyhodnocovat jejich ekosystémové služby, zkráceně řečeno. Dál o tom asi ještě bude řeč v odpoledním bloku. Takže to jsou jako naše radosti z práce s veřejností. Dál. A spolupráce s místními samosprávami, ta tady vypadá taky docela idylicky. Musím se přiznat, že ze začátku, než jsem já jako podří cizí pronikla k některým starostům a samosprávám, že to stálo nějaké jako hodně úsilí, trochu času a hodně vstřícnosti na obou stranách. Ale nakonec se nám podařilo uspořádat několik společných setkání nebo i v rámci našich akcí pro veřejnost stánku ve spolupráci třeba s MAS Podří, a nebo s jednotlivými obcemi, tohle je klasický guláš Suchdolu při akci Tour de Aleje, kdy nám vařili členky místní samosprávy. Ač co asi je nejcennější pro další léta, v některých případech se nám podařilo navázat celé dobré vztahy i s místními zemědělci, hospodáři. To jsem tam dala to ilustrační foto, to je prosím navážka akátových kůlů na některou z výsadeb a ta spolupráce tady byla docela cena v tom, že oni mají ty areály svoje zemědělské a my jsme to mohli uskladnit, protože jinak jako co s tím, že? Když ta sezona výsadeb je několik měsíců a potřebujete to uskladnit.
Takže to jsou takové střípky z toho, jak se nám podařilo spolupracovat s místními spíš institucemi a samosprávami. Tady to trošku pokračuje, zase jsem tady chtěla upozornit na jiné typy spolupráce. Ta první věc je Sturda, ale je to zase starosta z místní obce, ale kromě toho nejsme v Nové Horce, měli jsme besedu s dětmi, měli jsme vernisáž naší výstavy na zámku ve Studence, taky ve spolupráci s jeho správcem. Navázali jsme kontakt s místními sportovci a to byla taky taková docela pěkná akce. Prostě Páchník stál na stupních vítězů díky kolegyni tady ochráncu přírody, která za něj běžela. Navázali jsme spolupráci s mnoha školami, i mateřskými školkami. Samozřejmě, když vám přijdou sázet rafani, šestáci, sedmáci, tak něco udělají. Ale přišli malé děti, no tak to bylo spíš o vykládání, ukazování broučka a sázení s paní učitelkou, ale i tak si myslím, že to jsou pěkné a potřebné akce. A abych nezapomněla, tohle bylo krátké zhrnutí projektu. Ale důležitým úkolem je taky hodnotit jeho dopad na chráněné území, dopad na brouka Páchníka i další významné ohrožené chráněné druhy. A tak jsem tady chtěla připomenout kolegy odborníky, kteří tady dnes o tomto mluvit nebudou. A uslyšíte tady o monitoringu Páchníka, ekosystémových službách a dalších věcech, ale chtěla jsem připomenout kolegyni z ČESONu, to je Česká společnost pro ochranu netopíru, která s náma v Poodří monitoruje netopíry. Pro netopíry jsou totiž staré stromy s útinami stejným významným biotopem jako pro Páchníka. A navíc Poodří je významné, pokud jde o počet druhů netopíru, který se tam vyskytuje. A chtěla jsem, takže Jana Vandrovcová z ČESONu. A chtěla jsem připomenout ještě kolegu z Ostravské univerzity, přírodovědné fakulty, který nám udělal velice krásnou zhrnující zprávu vlivu našeho projektu na kuňku. Kuňka je jeden z předmětů ochrany v HKO Poodří, ohrožený druh, takže několik fotek dokumentačních z jeho zprávy pan Choleva z Ostravské univerzity. Tak a to je za mě celé zhrnutí, já vám děkuji za pozornost a takhle někdy v Poodří krásně, tady třeba s kolegy z Grüne Liga z Německa a ze slovenských vysokých škol.